Dobrý den, já vás vítám u další lekce fyziky, tentokrát s názvem hydraulická zařízení. Hydraulická zařízení využívají Pascalova zákona. Pascalův zákon říká zjednodušeně, tlak přenášený kapalinou je ve všech místech kapaliny stejně veliký. Tak tady máme kapalinu ve spojených nádobách, zpočátku zaujmou povrchy hladin stejnou výšku a tady se přenáší působením síly na písť ten tlak v té kapalině. Tady si přečtete všechny vztahy ze začátku a my se ale podíváme znova a rozebereme si to na dalším snímku vztahy. Takže máme tady na stojanech, tohle jsou stojany. Máme tady spojené nádoby, tohle jsou spojené nádoby. Tady jsou spojené nádoby. Zde je kapalina. Tak to je kapalina. Zde působíme menší silou F1. F1 na plochu S1. Plocha S1 je plocha tohoto pístu. Ano? Tlak se potom přenáší tou kapalinou, takhle se přenáší i ve všech místech této uzavřené nádoby stejně veliký, až se dostane pod tento píst S2 a vyvine sílu, právě protože tento píst má větší plochu, mnohem větší, takže síla F2. No a my se podíváme na nějaké vztahy, které platí mezi silami a plochami pístů. Takže tlak je uprostřed, dáme si to uprostřed, se rovná, protože se přenáší, tak to se přenáší, je stejný, takže F1 ku S1 je stejný jako F2 ku S2. Když vynecháme to P, tak dostáváme vztah F1 ku S1 rovná se F2 ku S2. Ano. A teďka tento vztah trošku upravíme. Podíváme se na poměr mezi plochami a výslednými silami. Dáme tedy S2, platí, že S2 ku S1. Dvojička je škaredá, tak. Je stejné jako F2 ku F1. Tak, co nám tenhle výsledný vztah vlastně říká? Říká nám, že kolikrát je tahle plocha pístu větší, to je tahle plocha, kolikrát je větší než plocha S1, toho malého pístu, tady je plocha S1, tolikrát větší sílu F2 vyvineme. Tuhle sílu F2 vyvineme, než je síla F1. Ano. Takže my zatlačíme silou F1, tady je síla F1, zatlačíme malou silou, ale na malou plochu, na malý píst. Vyvineme jakýsi tlak, který doputuje pod S2. Tento píst je plochou několikanásobně větší než S1 a vyvineme sílu také několikanásobně větší F2. Tohle je důležité, takže když působím silou F1 prstíkem, nohou při zvedáku, tak zvednu i automobil. Tak tady máme model takového lisu s příkladem. Pozor na ty jednotky. Základní jednotkou je metr čtvereční ve fyzice, síla je v newtonech.
No a tady máme příklady, kde se používá Pascalův zákon v jakých zařízeních. Tak já vám děkuji za pozornost a někdy zase u fyziky nastanou.